bambuláčci! Ahoj holky, ahoj kluci! Je, Kájo, kde to jsme? Tady je to krásné! To koukáš, bambuláčku, já jsem tě totiž vzala ke koníčku. Ty jo, fakt, to je dobrý, no to je super, to je paráda. A Kájo, co jsou to ti komíničci? Komíničci? Ti čistí komíny a přinášejí lidem štěstí. Ale proč se ptáš na komíničky? Ale vždyť jsi říkala, že jsi mě k něm vzala, k těm komíničkům. Ale ne ke komíničkům, ke koníčkům, to jsou přece zvířátka. Kájo, já už vím, není to zvířátko, které dělá jíha. No vidíš to? Ale jak to vůbec víš, bambuláčku? Přece z tvojí písničky, jak dělá klokán. Tam se zpívá o třeba o pejskovi, o kočičce, nebo třeba o žabičce. A pamatuješ si, jak dělá třeba ten pejsek? No, myslím, že mňau. Ne, počkej, tak dělá kočička. Pejsek dělá haf. Správně, bambuláčku. A žába? Děti, víte, jak dělá žába? To ví přece každý, Kájo. Žába dělá kvak. Výborně, bambuláčku. Kájo, já už chci vidět toho koníčka. No tak pojď, ale potichonku, abychom ho nevyplašili. Je, Kájo, ten je veliký. Já se ho trochu bojím. Já se ho bojím. Jak mě bejt, je. To se ho nemusíš bát, bambuláčku. Podívej, jak je hodný. Je. Kájo, a svezeme se na něm. No tak dobře, jdeme. Nejprve si ale koníčka musíme připravit. Vyčistíme ho, dáme mu sedlo, uzdečku a pak se můžeme jít projet. Kájo, pořádně, ať je hezky čistěnkej. Kájo, pojď už, jedeme. Kájo, co to máš na té hlavě? Dávám si helmu, aby se mi nic nestalo, kdybych spadla. Je, a to já taky budu potřebovat helmičku. Ty ne, ty máš čepičku s bambulkou. A jo. Mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Když já jim dám ovoce. Ahoj, holky a kluci, my jedeme. Ahoj, bambuláčci. Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Já mám koně vraný, koně to jsou. Je, Kájo, to je bezvadný. Ale víš co, Kájo, tomu koníčkovi něco chybí. A co, bambuláčku? No přece, co pánky, jako máš ty, Kájo? To teda jo, tak mu je upleteme. Jasně, hurá! Ale děti, musíme být opatrní, aby nás koníček nekopl. Tenhle je ale hodný. Tobě to ale sluší, že jo, bambuláčku? Kde jsi? Kájo, podívej, no to je legrační. Co to je? Píchá mě to do bambulky. S tebou je legrace, bambuláčku. To je seno, usušená travička, krmení pro zvířátka. Pro koníčky taky? Ano, bambuláčku, ale i třeba pro kravičky, ovečky, anebo králíčky. Co tu děláš, bambuláčku? Ne, Kájo, to vůbec není dobrý, to pro bambuláčky není to seno. A Kájo, co ještě ti koníčkové jedí? Jedí třeba oves, anebo ječmen. Je, Kájo, já tady mám svačinku a vůbec nemám hlad, mohl bych to dát koníčkovi. Radši ne, bambuláčku, ale můžeme mu dát něco jiného? Je, a můžeme. Můžeme, máme to dovolený. Kromě travičky ve výběhu, rádi papají jablíčka, anebo mrkvičku.
Kájo, to bylo super, to byla paráda. Mně se to taky moc líbilo, bambuláčku, ale teď už se musíme rozloučit. Tak se mějte, děti, bambulkově. Ahoj! Ahoj, bambuláčci, ahoj! Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Když já jim dám ovsa, oni skáčou hopsa. Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý.